Čus dámy a pánové, tady je Darkman, ten starý čínský vihul. Vítejte u mého dalšího videa. Jak jsem říkal ve videu jménem informace. Budou blbinky z GTA, největšího serveru, který se jmenuje Super Pařbo. Budu dělat závod Dakar. Tento závod je celkem dobrý, protože se připojí hodně lidí a jsem tu i se svým kámošem. Dělej pozdrav. Jmenuji se Dan Ne, jmenuje se Dan Výmas 777. Budu ti říkat Výmas. Ne, jsem Dan 777. No tak jo, no. Jsi připojený na závod? Jo. Takže toto video bude trochu kratší, možná dáme 2 závody, to se ještě neví. No, určitě dáme, protože ten závod bude tak 3minutový, ale... No. Takže, už teďko nepřevrátíme nic, protože ten závod jsme dělali 2krát, jenom vždycky jsme to nějak zkazili. Takže 3, 2, brambora, jedem. Nebudu poslední. Ale budeš poslední, jako předtím. Už jsem zase čtvrtý a málem mě převrátil. Pojeď. Pojeď, výmazy. Jsem lepší. Jsem čtvrtý. Haha. Já to snika dostanu. Ta snipaka. Čau snipaku, jsi ve videu. Ty vole. Čau Já výmazy. tě převrátím. Čau výmazy. Nech mě, tohle není derby. Derby bude až někdy jindy. Derby. Jdem převrátit to před náma. Jo. A ty převrátíš mě, ne? Jo. Ne, budu hodnej. Hej lidi, převrátíme ho. Ne, ježiši. Dělej. Jo, už zase nejedu. Už zase nejedu. A nepojedeš, ti říkám. Ale pojedu. Sakra. Už. Jo, už zase jedu. Jsem druhý. A už zase nejedu. Já ne, pokud se mi to nepodaří převrátit, tak dám střih, tak dáme další závod. Jo, dáme střih. Čus, uvidíme se u dalšího závodu. Čus, dámy a pánové, jsme zpět u dalšího závodu. Mukakaka. Ne. Počkáme, než se to odstartuje a pojedem. Mimochodem, ještě jsem poměl říct jednu věc. Čus, dámy a pánové, zdraví vás Darkman, ten starý čínský vihul. No, už jsme připraveni jet. Opět pojedeme s tímto vymakanýma závodníma vozama. Jmenují se Dundrite. Nebo jak se to čte? Nevím. Opravování nechám na vás. Pište si do komentářů. A počkáme. Pozdrav, Dané. Zdár jsem Dan 777. Ano, náš výmaz. Hej. Budu ti říkat můj osobní výmaz. Už pojedem a zase se převrátíme. No, možná to skončí jako minulé. Derby! Ne. Hej, teď je nás tu 7, jo? Hej, zdravím všechny, pak vám napíšu, že jste ve videu, no, že napíšu, tady já jsem Číňan. Já jsem tady čínský vihul. Jsem šestý. Já čtvrtý! To nedopustím, převraťte se všichni přede mnou. Chtěl by to speedhack. Tady do jednoho jsem tady naboural, do druhého, takže za prvý. Takže jednoho jsem převrátil a druhýho taky. No jasně. A to Oni bylo 7, jeden zatím no, to nikoho nezajímá, ne. Takže, co jsem vám chtěl říct, snad už to bude spravený, že teď to bude normálně širokouhlý, teda bude to mít jako velký obraz a bude to v HDčku, co se to spraví. Že ty jsi za mnou. Jo? Zapse. A co dělám něco špatně? No, jen žiješ. Jo! Co? Zase jsem čtvrtý. Jak jsi dostal přede mě? To nechápu, jsem pátý. Konečně, správný místo. Byl jsem první, teda druhý. No říkám, to je správný místo. A ty jsi čtvrtý. No a, podlepší než ty, haha, výmazy. Já tě zabiju. Ale už zase žiju. To je šmejt. Jsem třetí. Já tě zabiju. Převrať se, dělej, nebo ti nedám do videa. Místo tebe dám zelenou šmouhu.
Převrať se, dělej, teďka mě převrať si ty, Já se cestou převrátím, tak převrať si ty modro-červená bramboro. Jsi schnilá, nedáme tě do prodeje. Já tě zabiju. Vím, kde bydlíš, dá se tě ne! Ne! jo! Ne! Počkej, co je? Kudy se jede? Nevidím. Ach jo. No, takže co bych udělal teď? Závod jste zajel v čase 2 minuty 26 sekund. No, takže co bych chtěl teď udělat? Střih? Čo tam já, panové, tady je Darkman, starý čínský vihu. Po střihu jsme opět zpátky, protože protože u posledního videa, než jsem to chtěl dotočit, teda u posledního střihu, pak mě vyrušila máma, už jsem pak nemohl na počítač. Takže teď to točím znova a jsem tu zpátky. A Dan bohužel, protože je takový velký inteligent, dostal 4 z písemky, takže to netočím s ním. Ale jsem tu s... Dělej Tak jsem jako obvykle starým dědou vševědem. Tak. Ne. Ty vodu. Ne. Ty jsi vypad. Ne, zatím ne, ale jen tak. Mimochodem taky, jak jsem psal o tom banu, jak jsem dostal unban. Já řeknu vám, kvůli čemu to bylo, protože nějaký bababa a mini mi dali ban za to na 500 hodin, že jsem udělal podvod z 30 miliony, ježiši. Ty vole, to je hrozný. Přišel jsem kvůli tomu o firmu, kterou mi ještě admini odmítli vrátit, když jako podvod byl kvůli té firmě, ale to je neřešte. Takže pokud, mimochodem, proč jsem to neskončil třeba u minulým střihu to video, protože tenhle ten závod chci dodělat. A pokud ho teď nedodělám, tak prostě dám střih a pustím to ke konci, kdy ten závod dodělám, jasný. No, by mi asi neodpovídá, ale to je asi jedno. No, to je taky inteligence. Přijel babku. Máš co povídat, když tě přepade tvoje štěně. Ne, akorát se to chce rvát. To právě. Máš co říkat, ty máš akorát kočku, která když děda si poplácá na půlku, tak se do ní lehne. A do tebe krápe. No! Tak máš, Takže máš co říkat. No jo, ale ještě mám hada. A potkana. No, který asi brzo zemřel, ale to je jedno. Jaký potkan, když máš akorát nějakou myš, která akorát se kadí boky. Je to mastomyš. Mastný. No, Ježiš. je to na maso, no. Vždyť jo. Ten se Ty jenom vodu, já se do checkpointu netrefím, konečně. Ježiši, ty jsi taky. Takže by se mi to teď povedlo. Hej, převrať se ty přede mnou. Já musím být první, já natáčím. Ne, on se nepřevrátil, já jsem se převrátil, takže střih a pustím to, až se mi to povede, takže střih. Lidi, vypadá to slibně, zatím jsem první, střih. Už nejsem první, ne. Jsem zase první. A jsem třetí. A jsem zase první. Já budu v síli. Takže dámy a pánové, tímto bych chtěl ukončit tento let's play s plno střihama jako první. Užijte si to, následky. Čus.